Takže ahoj, já vás vždycky zdravím u dalšího videa. Dneska jsem vyrazil na tenhle ten revír. Schválně, kdo si ho pamatuje, je z videa lov štik na přívlač. Tamhle se mi podařili nachytat krásné štiky, ale dneska tady nejsem na štikách. Dneska jsem vyrazil na kapry. Zkusím tady kapry. Je tady jenom jeden rybář, což mě překvapuje, protože ten revír je extrémně navštěvovaný a ty ryby jsou tady hodně masený. Těch ryb tady není tolik, takže většinou, když se něco nasadí, tak se to skoro hned vychytá. Je to malá voda a chodí sem v podstatě skoro všichni chytat z Prahy. No. Takže dneska to bude možná i trošku výzva. Budu chytat metod a zkusím nějaký nástroj, nejspíš česnek. A snad tady aspoň chvíli přežiju, protože dneska hlásej opravdu jakože extrémní vítr, ale fakt extrémní. Normálně až snad 60 km v hodině, 80 km v hodině. Už teď je to znát, opravdu fouká dost, je chladno. A fouká aspoň tímhle směrem, takže si myslím, že by ty ryby mohly být tady. Uvidím, jdu to tam nahodit. Takže mám česnekovou směs, mojí oblíbenou, teď na to podzimní, zimní chytání. Na tenhle ten prut dám jahodovou damblsku plovoucí. Zkusím plovoucí nástrahu na jeden prut a neutrální na druhý prut. Že sem půjde plovoučka. Takže jahoda, jo, kam jí hodím? Já jsem tady házel dřív fakt jenom kousek. Vyberu si nějaký místo tamhle naproti, tak třeba tamhle ten hezký olistěný strom. Zkusím to házet tímhle směrem. Jo, přesně tam. Já jsem na tomhletom revíru loni v prosinci zažíval to, že jsem přes celý den neměl ani jeden záběr. Pak najednou, jakmile se setmělo, tak jsem tahal jednoho kapra za druhým. Tak doufám, že to dneska tak nebude, protože tady dneska chci být jenom chvíli dopoledne. Tak a na druhý prut teda dám česnek. Česnekovou damblsku. Na ní by mohl vzít i nějaký třeba karas. Dřív tady bejvalo spousty karasů. I pěkný kusy, kolem 40. Třeba se dneska nějaký povede. Rád bych taky chytil něco jiného než jenom furt kapry. Právě na tenhle ten metod se dá chytit opravdu i třeba lín nebo ten karas. Tak třeba dneska nějakýho dostanu. Vůbec nemám šajna, jak to tady s těma rybama teďkon je. Jestli se letos nasazovali nebo ne. Ale já myslím, že něco snad jo, nějaký listci. Tak uvidíme, jestli chytíme listce nebo šupináče. Hele, já nahodím víc vpravo. Tak. No a jsem teda zvědavý, jo. On ten revír není zas tak veliký. Takže ty ryby se dají nějak v celku docela dobře hledat. A já si ještě, ježiš, to fouká teďkon, já si ještě dám špičky prutu trošku níž, aby se mi do nich neopíral tolik ten vítr. Dám si to opravdu takhle úplně možná ještě trochu. No, teď to můžete i slyšet, jak fouká, je to opravdu hukot. Tak. Jo, přesně takhle. Hele, to je ta bílá kachna, co jsem tady minule viděl. Ne, že se mi tam zamotáš. Dobrý. Já jsem na ní minule koukal, říkal jsem si, tyjo, to někomu asi utekla. A furt tady je. Tak čekáme na záběr. Já doufám, že něco přijde. Ještě si rozdělám radši podběrák. A? Něco na jahodu? Jo, je tam. Takže jahoda? Něco čapla. Ale to asi nebude kapr. To určitě ne. Možná cejn? Že bych dneska začal cejňákem nebo tím karasem. Každopádně první kontakt s nějakou rybou na tu jahodu plovoucí, takže možná se jim dneska bude líbit ta plovoucí nástraha, ale je to cejn. Vůbec nevadí. Jak jsem říkal, dneska jsem rád za každou rybu, protože jsem tady na tomhletom revíru vlastně ještě letos nechytal na metod, na těžko. Byl jsem tady vlastně jenom z přívlačí.
Takže první rybka cejnek. Nějak se začít musí. A docela hezký. Tak, no takovej průměrnej cejňák. Šup. Na jahodu, no vydá. Tak ji tam pošlu znova. Tak ještě než jsem tam stihl nahodit tu jahodu, tak mám, hele, záběr i na druhý prut. Tohle je větší ryba, jo, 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 jo. Hele, na česnek mi zabralo něco většího. To vypadá na kapra. Tak to je paráda. To je paráda, to je start. Dva pruty venku. Zrovna tady projel vlak. Je vždycky kraval tady. Hele, tak co bude tohle? Já doufám, že to bude kapřík. To je vítr. Tak pojď. Jestli to bude lisec, tak je to ten nasazený, co se dával teda. Nebo co jsem slyšel, tak se sem dávali lisci. Tohle je karas. Jo, to je ten velký karas, o kterém jsem vám povídal. To je on. Paráda, hele, tak jsem rád za karase. Lepší možná, než furt tahat jenom kapry. Ale to je pořádnej karas. Tyjo, hele, ten má ke 40. Schválně ho změřím, jo. Takže na česnek karas. Pořádnej kusanec teda. Ten má hodně. Hlavně jak je vysoký. A je v síti. Veliká výhoda tady na tom revíru je, že tady je krásná tráva. Takže rybu můžu položit takhle sem. No, 38. Dobrý den. Tady kopnem přes rameno. Jo. Malý rybářové. Karásek. Jo, to je karás, vidíš, máma tady mluví o kapre. Je tam? Není tam. Ne. Něco na jahodu. Ale nevzal to. Nebo vzal, ale nepích se. Asi to byl možná ze cejna, bylo to na něj moc velký. Nevadí. A něco? Něco na česnek? Jo, je tam. To bude asi zase cejn. Jo. To bude zase cejn. Zkusím možná něco jiného. Místo toho, jo, je teď nějak začal bojovat. Aha. Teď ničeho nic začal bojovat. Tak to bude karas určitě zase. Nebo? Jo, kam to jedeš? Tam ne. Jo, nebo kapr malej. Tady u břehu se rozdováděl. Malej kapr. Tak pecka. Tak mám kapříka. Sundám rukavici. Tak mám kapra prvního dneska. Malinký. Ten bude taky nasazený určitě. Pojď sem, pojď. Malej šupináček, ale opravdu i ten karas byl snad větší. To snad není možný. No. To je teda kapří miminko. Tohleto. Ten má 30. Takový prděla malej.
Tak jde zpátky a snad přijde větší. Další nahoz. Tam, přesně tam. Tam mě zabral. Takže možná tam budou třeba další. Tak tohleto už je opravdu extrém. Začalo foukat úplně brutálně. Přišel asi ten nejhlavnější poryv. Podívejte na ty stromy tady, jak se to ohýbá. Tomu říkám teda pořádný vítr. A člověk hned promrzne, mám na sobě 4 vrstvy a stejně to snad profoukne, tyjo. No, hučí to pěkně tamhle v lese. To zas bude popadaných větví. Tak pojďte se mnou podívat, taková zajímavá věc, jak je tady hezky udělaný ten přepad. A jak je to tady vymyšlený. Tamhle je výpust, která se dá taky docela hodně otevřít. Tadyhle je bezpečnostní přeliv. Když je opravdu už víc vody, jak vidíte, je to teda jen tak, stačí o, já nevím, 20 čísel a už to tady bude přes. No a pak tadyhle na místě, kde já chytám, můžete vidět, že je to ještě takhle vykouslý, ta hráz. A je tady udělaný povodňový přeliv, přepad. A ta voda potom při povodních, když už to fakt dosáhne nějakého stropu a tadyhle nestíhá tahle ta část vypouštět, tak pak je tu ještě tenhle ten úplně jako hardcore, když už asi jsou povodně nejvyššího stupně, tak to pak normálně teče sem přes, normálně přes tadyhle tu hráz. A tadyhle je udělaný normálně umělej kanál, umělej potok, který se podle mě pak vlejvá do potoka vzadu. No, takže tady to mají docela dobře vymyšlený proti těm povodním, že opravdu i když to bude nějaký extrém, tak tadyhle se nemusí lidi bát s barákama níž, že by byli pod vodou. No, tak na tu jahodu teda přišla první ryba cejn, od té doby nic. Takže já ji zkusím změnit. A zkusím tam dát třeba nějakou žlutou kuličku, jestli nebudou chtít jít radši na tu plovoucí žlutou. Ale nevím, na tu jahodu je to takový, že se to ani jako skoro nehne, jo. Oproti tomu česneku, který furt pípá, furt tam jsou nějaký záběry, možná od těch malých kapříků, tak na tu jahodu ta tam leží a nic, no. Je to takový zvláštní, že tadyhle šáhnu do kouzelního baťou, vytáhnu mango. Tak mnozí z vás jste se mě ptali, proč nedávám u metodu malej broček před háček u návazce. Je to z toho důvodu, že já používám ty vrtáčky a celkem robustní těžký háčky a mám vyzkoušený, že tadyhle ta 12 mm popka se nezvedne. Je normálně taková neutrální a ten vrtáček společně s tím háčkem ji furt drží jakoby že nevyplave úplně nahoru. Zároveň se mi stávalo, že když jsem měl na tom návazci ten broček, tak se mi strašně potom zachytával mezi ty žebra, jo, ten návazec, když jsem chtěl mít nástrahu vevnitř. Takže to byl právě ten problém a proto ho nepoužívám. Tak, začal pršet, nebo takový déšť se sněhem, začaly takový krupky padat. Koukal jsem na radel a bude asi chvíli pršet. No tak snad to nějak přežiju. Půl hoďky, hoďku má nějak takhle poprchávat. Tak uvidím, když se to zhorší, tak to případně zbalím, no. Nejhorší je, že v takovémhle větru si nerozděláte ani deštník, jo. Protože to by vám hned ulít. No rybí aktivita je taková, že chvíli jsou záběry na oba pruty a pak zas nic. Je to takový prazvláštní. Tamhle pán vedle vytáh jednoho cejna, takže zatím tady docela vedu. Tak uvidím, no tamhle koukám, přišel další rybář, já jsem si říkal, že to je nějaký divný, že nikdo tady není, no ale už se sem lidi zase nakýblovali. To byla fakt výjimka, jak jsem tu byl na začátku skoro sám. Thank you.
Hele, něco na mango. Jo, je tam. Cej na mango, to snad ne. To snad ne. Neříkejte mi, že jsem chytil cejna na mango. To nevypadá na cejna. Co to je? Lín. No já mám dost dneska. To je čtvrtá ryba a čtvrtý rybí druh. Tak já jsem chytil lína. Lín mi zabral na mango. No tak to je masakr. Tak tohle jsem teda fakt nečekal. Lín na mango. Čtvrtý rybí druh. Tak to je paráda, to je chytačka, jak má být. To mám radši, když takhle bere víc rybích druhů, než když berou jenom kapři. Tak a teď jak ses tam zamotal ty. Už to vidím. Jo, už to má venku. Ale zamotal mi nějak zvláštní montáž do toho, do podběráku. Počkej línečku. No, to nevím teda. Podívejte na něj. Nádherný lín v tomhle počasí. Paráda. Hele, já si namočím takhle ruce o podběrák a musím ho pustit ručně, protože mi tam zamotal tu montáž. Tak, upaluj. Hops. Krásný lín. To je zima. Já jsem úplně zmrzlý, já mám tak studí ruce, že nemůžu s ním ani hejbat. Ty, ale ten mi to tam teda zamotal do toho podběráku, to jsem docela nepochopil. No, to je úplně celý smotaný dohromady. Jo, už to je venku. Takže lín na mango, hele, tak to mango tam teda nechám. Tak to je hustý. Čtvrtý rybí druh dneska. Cejn, karas, kapr, lín. Bomba. Už je to tady. Vítr zesiluje trošku ještě víc. A déšť zesiluje úplně nejvíc. Tady opravdu padá sníh s deštěm, je to všelijaký hnus. Prostě. A rybáři už odešli, zůstal jenom tamhle ten. Tenhle, co byl pán vedle, tak odešel. Říkal, že už na to kašle, že už to nedává. Já se mu ani nedivím. Já už mám tak stuhlý ruce, tak mrznu, že to snad není možný. Ale ještě bych rád vytáhl nějakýho toho lisce kapra nebo něco. Tak snad ještě přijde, já prostě dokavať ho nechytím, tak tady budu. Ne, to zas ne, ale rád bych dostal ještě nějakou rybu. Kdyby přišel ještě jiný rybí druh, tak to bych byl úplně šťastný. Ale už jede další vlak. Tentokrát rychlík. Prahy do Budějic. Ne, tohle to je to. Omlouvám se, pokud uvidíte blbě, ale na tu čoč, na té čočce už musí být teď tolik kapek, že možná nic ani nevidíte. No, jsou 2 stupně, ale přitom prší, jo. Většinou už při 4 stupních se déšť mění na sníh, ale tady očividně asi nahoře bude nějaká fronta možná teplejšího vzduchu, takže se to nestihne z té vody stát ten sníh. Podívejte, už se ty sněhové krupky držej i tady na baťohu u mě. Já už mám baťoh úplně mokrej, ten už je totál. No, hele, tamhle už to vypadá ale dobře. Tam vypadá, že už by ty mraky mohly končit. Ale záběry úplně od té doby, co začalo takhle vydatně pršet, pršelo sněžit, tak záběry úplně ustaly. Přestalo to totálně brát. Teď jsem to přehodil. Takhle v zimě přehazuju po, já nevím, 20 minutách třeba. 20-30, no, záleží, jak je, jaká je aktivita. Hele, záběr zase na mango. Je tam, oj, to bude pěkná ryba. Jo. Tak tenhle ten bohybá prut pěkně už.
takže by ten kapr, jo, furt odvíjí trošku, že by nějaký větší kapr, jo, tohle je kapr, stopro, nebo mega karas. Takže na mango, že by ten lisec, o kterém vyprávím od začátku, vypadá to nadějně. No, na lisce to nebojuje za stolik. Teď se nechává přitahovat, on určitě bude zase jenčit tady u břehu. Teď jede doleva a je pryč. Ne, to si děláš srandu. Ne, to ne prostě. Ten byl pěkný, co se stalo? Ťaháček je ukázkově ostrý. Nevím, co se stalo, nevím. Vůbec nechápu, co se právě teď přihodilo. Háček je ostrý, nástraha je dobře tam daná. Buď se prostě blbě seknul, nebo to měl fakt nějak úplně za kraj. A jak se teď otočil na hladině, tak se vlík. Byl nějaký zkušenější kapřík. Škoda, no. Tak musím počkat ještě na jednoho. Jestli teda přijde ještě nějaký. Ještě chvíli tomu dám, ale mám tak strašně stuhlý ruce, že už nemůžu ani hejbat s prstama. Mám tady zbytek krmení, tak to mám tak na jeden nához, no. Tak hodím to stejně, jo? Třeba tam to hejno teďkon zrovna je. Je to na dně. Takže mango po druhé, naposled. A pak už to zbalím, protože jak jsem ještě do toho mokrej teďkon, tak ty ruce opravdu prakticky necítím, ani necítím, že vůbec mám, jsem nahodil, že mám vůbec v těch rukách nějaký cit. No ale na ten česnek to teďkon přestalo brát, to je záhada někdy. Stačí, aby se něco změnilo v té vodě a najednou to prostě na to, co bralo, nebere. No normálně přestalo pršet a přestali úplně brát. Za 40 minut najednou ani ťuk. Takže já už to dneska balím. Třeba přijde ještě záběr mezi tím. Ne, já už to dneska balím. Už jsem docela pěkně zmrzlej. Takhle v té zimě se prostě dá vydržet té vody třeba 3-4 hodiny. Když se člověk oblíkne a pak když takhle fouká, tak to není příjemný. Teď začalo teda svítit slunce zrovna. No. To nemohlo svítit sakrát celou dobu. Ne, ale opravdu, od té doby, co svítí, tak ani ťuk. Když pršelo a sněžilo, tak brali, ale začalo svítit, přestalo. Každopádně dneska 4 rybí druhy, cejn, karas, kapr, lín. Já mám rád strašně toto chytání, kdy člověk tahá spíš víc rybích druhů, než když tahá furt třeba kapr dokola. Takže já jsem za dnešek velmi spokojený, doufám, že i vy, že se vám video líbilo. A budu moc rád, když tady zanecháte like na tomto videu, zkusíte tady dát třeba 400 lajků. Každopádně pokud byste chtěli moji tvorbu podpořit, tak můžete skrz členství, je tam vlastně i video, ve kterém vám vysvětluju co a jak, jak to členství funguje a jaký máte výhody a proč právě můj kanál podpořit. Každopádně je to pro dnešek všecko, já se na vás budu těšit příště, zase u vody snad, snad to teda nezamrzne a mějte se hezky a Petru zdar, ať vám to bude.